Připraví se Michaela Kadlecová a Sára Kosmáková. Martin Vávra ukončil svůj parkour bezchybně v čase 71,1 vteřiny. Kasaj je 5letý Holštín po Kasíny 2. To jsou vitamíny. To kupuje normálně. Mě to kupovala v Kouklandu, jsem dělal v Polsku. Dva druhy. I sladkým na startu den, já musím sladký Jestli jde, jak se vždycky rozpustí název. Byla mi to koukla,